NASA si pochvaluje vesmírný nafukovací modul. Umělá inteligence Google se během 4 hodin naučila perfektně šachy. Nad Českou republikou proletěl meteor, který dopadl v Českých Budějovicích, a Čína uvedla do provozu první celoelektrickou nákladní loď na světě. Zdravím, přátelé, já jsem Farky a vítejte u dnešního typu týdenního informačního přehledu, ve kterým se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Jdeme na to! V dubnu 2016 byl k mezinárodní vesmírné stanici připojen nafukovací modul Beam. V zabaleném stavu má Beam rozměry 2,2 x 2,4 metry. Po nafouknutí má modul pak 4 x 3,2 metrů s vnitřním objemem asi 16 metrů krychlových. Hlavním cílem bylo tuto technologii otestovat, jak bude reagovat na zásahy mikrometeoridů, změn teplot a tak dále. Modul se však osvědčil natolik, že ho NASA začala na ISS využívat jako sklad a prodloužila jeho setrvání u stanice do roku 2020. V případě problému je možné jej odpojit. Bohužel návrat na Zem není možný, proto po odhození musí schořet v atmosféře. Podobná technologie by mohla být v budoucnu použita při stavbě základen například na Měsíci. Umělá inteligence AlphaZero se učila šachy pouhé 4 hodiny a poté nastoupila proti nejlépe hodnocenému šachovému programu světa Stockfish. V sérii 100 zápasů AlphaZero zvítězil 28krát nad oponentem, zbývající partie skončily remízou. Podle šachového odborníka Davida Kramalaje jde o nového vládce této hry. AlphaZero je vylepšeným pokračovatelem programu AlphaGo, který roku 2017 porazil nejlepšího hráče ve hře Go. Mimo hry by pak tento program mohl aplikovat způsob učení například při řízení moderních měst. Nad Českem proletěl velmi jasný meteorit Bolid, jehož dráhu zachytili jak náhodní pozorovatelé, tak i speciální přístroje Evropské bolidové sítě. I přes nepříznivé počasí se povedlo bolid vyfotografovat a díky tomu i určit přibližné místo dopadu. Asi 6-kilový meteorit se rozpadl na menší kusy, největší z nich má asi 1 kg a v Českých Budějovicích dopadl do oblasti sídliště Máj. Pokud nějaké úlomky najdete a nebudete je chtít, klidně mi pošlete. A poslední zprávou je, že Čína se stala hrdým majitelem první celoelektrické nákladní lodě na světě. Ta byla uvedena do provozu minulý měsíc v Kantonu. Plavidlo je dlouhé 70 metrů, široké 14 metrů a kapacita jeho baterií je 2400 kWh. Loď je určena pro vnitrozemskou lodní dopravu. Jelikož je poháněna výhradně elektřinou, je prý šetrná k životnímu prostředí. Ironií však je, že loď bude po Perlové řece v Číně přepravovat asi 2100 tun uhlí do místní elektrárny. Loď může urazit maximálně 80 km, avšak během dvouhodinové vykládky se plně nabije. Životnost baterií se pak odhaduje asi na nějakých 5 let. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, klidně tady nechte like a nebo nějaký komentář. Tím, že tak učiníte, pomůžete tomuhle videu, aby ho vidělo víc lidí. Já jsem Farky a uvidíme se společně u dalšího videa. Čau!